práce sportovce přes rok a je to ocenění v jeho vlastní zemi, takže ta spokojenost je tam automatická za tohle ocenění. Tak já si myslím, že bych mu měl taky dát trošku pokoj, protože přece jenom do něj zajíždím vlastně každý den, takže na takovýhle akci by si zasloužil trochu toho pokoje. Ale jinak samozřejmě s Jirkou máme spoustu zábavy v těchto věcech a nechtěli jsme být úplně suchý na tom předávání, takže jsme zvolili takovouhle scénku převlíkání saka, která doufám pobavila. No, to je otázka, protože já jsem velice zapomnětlivý typ a mám někdy problémy, abych takhle nestratil některé tyhle cenné věci, takže já si myslím, že budu snad oblékat na nějaké gala večery nebo tak nějak, ale jinak se ho budu snažit uchovat někde v sejvu nebo někde u nás doma. Tak zatím to byly první tři zápasy pro mě s tímhletím novým týmem. Myslím si, že má obrovský potenciál, jsou tam mladí hráči, atletičtí hráči, který mají chuť se sehrávat, mají chuť pracovat. Takže si myslím, že má velký potenciál a teďko dolaďujeme tu naši hru, co se týče postupního útoku. Myslím si, že obrana může být naší velikou předností, protože jak jsem řekl, že jsme atletický tým, tak můžeme vytáhnout pressing a být nepříjemným soupeřem. Uvidíme, jestli tam budeme mít po trošku víc té zkušenosti potom mistrovství Evropy, kde nám trošku chyběla, že tu kvalifikaci dovedeme do úspěšného konce. Tak myslím si, že Gruzie bude určitě nejsilnějším soupeřem už podle jména, podle hry toho týmu. Moc toho nevím o Maďarech, Portugalci si myslím, že budou dost podobní jako tomu týmu před dvěma rokama, takže už myslím, že víme, co můžeme čekat, ale ty Maďaři jsou taky nevyzpytatelní. Já si myslím, že všechno se bude odvíjet od toho, jak odvehráme ty zápasy doma, že žádný nestratíme, takže to bude takový klíčový pro nás.